ahoj. Zdravím vás všechny z vlaku, který se jmenuje The Black Ship. Je to festivalový vlak. Netuším, jakým způsobem jsem se sem dostala, že je běžný vlak. No ale jsem ráda, takže si to užívám. Velký sedí. Já stojím s počárkem. Tak, ale pořád to jde. Tak jo. Tak zatím ahoj. Takže jak můžete vidět, je to Black Ship Festival. Vypadá rozhodně jinak než běžné lokály. V podstatě se máte kochat. Vyjeli jsme s Otami, tady takhle s Otami, a pojedeme až se. Tak tady nám odjíždí The Black Ship Festival. Tak tohle je cíl naší cesty o Muroyama. Takže jsme zpátky. Teďka tady čekáme na autobus vinou jízdního řádu, který je z důvodu korony trošku protříděný. Tak tady budeme čekat 40 minut místo 4 minut, které jsme měli původně tady čekat. No, nevadí. Tak mohli bychom si vzít taxi samozřejmě, to by bylo rychlejší, ale dražší, o dost dražší. Takže jsem se rozhodla tady počkat těch 40 minut, trošku dáme voraz nohám, že jsme toho nachodili dneska hodně. No a pak na té hoře, já říkám hora, ale ona to je vlastně sopka, tak na té sopce, tak tam už se jenom pak projdeme po kráteru a to zabere tak maximálně hodinu a pojedeme zpátky, nafotíme pár fotek, natočíme pár videí a pojedeme domů, takže netřeba spěchat, prostě pomalu. Tak jo, takže ozvu se, až dorazíme k těm liftům, které nás vyzvednou a vyvezou nahoru až na vršek. Jo, takže pohoda, klídek, jazz. Tak zatím. Takže všeho do třetice, takže nakonec autobus měl zpoždění, takže to už je tři špatné, takže by to mělo být v pořádku. Vždycky se říká, že neštěstí chodí po třech, tak si myslím, že už to máme vybrané a teď už to bude v pohodě. Vidíme sopku přímo před námi. Jsme na místě a cesta busem byla hrozná, to musím říct. Jsem počítala minuty, ale v tuhle chvíli tady čekáme ve dlouhé frontě. Opravdu dlouhá. A ta sopka, tak ta je přímo před náma, jo? Můžete vidět. A už jsme skoro tam. Tak a jedeme. Tak podíváme se po kraji z vršku a hezky se projdeme po kráteru. Tak už se dostávám nahoru. Musím říct, že mám trošku strach. Já se tak těším, opravdu. Já na ty vešky nejsem, ale ona to není až taková výška, ale uvidíme, jak daleko uvidíme, protože v tuhle chvíli to počasí není úplně nejlepší. Ahoj. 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 Ahoj, ahoj. Tak jedeme nahoru. Malé to hezky prospí. Jsme se zastavili neplánovaně.
jestli se jim to rozbilo. Co to je dneska? Tak to už je už ale do čtvrtice. A jedeme. Je! Za kilo a kade jde automata. Jsme tady. Teď se jdeme projít krátem. Takže já se teďka plním jeden ze svých menších snů. Dolů, takže zamáváme tamhle té straně, protože už ji neuvidíme. Tak a jdeme pomaličku dolů. Je to krása, opravdu. Jdeme mimo sezónu, normálně tato sopka je krásně zelená, ale jak říkám, jsme mimo sezónu. Jak už to tak u nás bývá zvykem. Takže není tak krásně zelená, jak by mohla být. Ale přesto je to krásný zážitek. Nádhera. Můžu říct, že dneska jsme si to pěkně užili. Tamhle už se hromadí fronta, nevím, jestli to vidíte z té dálky, ale asi jo. Tak to je ta fronta na lift. V Japonsku je zvykem jim dávat nějaké to oblečení, aby jim nebylo zima. Tak tady mají nákrčník. Ještě jednou se tady otočím jako holoubek. To byl ten náš výlet dnešní. Doufám, že jste se ho užili tak jako my. Aspoň na dálku. No, budu se těšit u dalšího výletu. Takže díky moc za pozornost. A zase na viděno. Ahoj!